Takže přeju hezký den a hezký den přeju i našemu hostovi Tomášovi Maříkovi. A kdo Tomáše neznáte, tak já to hned prásknu na začátek. Je to, jestli se nepletu, kapitán našeho velice úspěšného mužstva, který se vrátilo z mistrovství světa v Malé Kopané, ale to nám určitě všechno řekne. A Tome, já ti chci přivítat a než ti dám slovo, tak otáčím hodiny a chtěl bych tě nejdřív, než se dostaneme k tomu mistrovství světa, aby ses nám představil, kde jsi začínal se sportem, do tě ke sportu přived a tak dále. Takže já otáčím hodiny a nebudu to zdržovat a hned ti dávám slovo. Dobrý den, já moc děkuju za pozvání. Začínal jsem se sportem, vlastně s fotbalem rovnou ve Slavii, v mládeži v 5 letech, kam mě přivedli tatínek s dědou. A vlastně ve Slavii jsem strávil potom všechny mládežnické kategorie vlastně. A později už teda definitivně jsem dal přednost studiu, takže jsem přešel vlastně ze Slavie do B třídy v Jílovém Prahy, a abych opravdu upřednostnil to studium a měl na to dostatek času. A teďka vlastně nedávno jsem ještě začal trénovat mládež v Kunicích, takže v tuhle chvíli se ubírám i tímto směrem. A samozřejmě čím dál víc jsem se postupem času věnoval i malému fotbalu, se kterým jsem začínal vlastně hned po dovršení 15 let, protože po dovršení 15 let je možné začít hrát handballovou ligu. V té době mě k tomu přivedl můj třídní profesor na gymnáziu Filip Dušek, kterého tímto zdravím, protože jsme o tom občas tipkovali i během výuky a mi říkal, jak dopadaly jeho výsledky během týdne vlastně v handballce. Ten tým byl úplně v nejnižší soutěži v 8. lize, opravdu hráli čistě pro zábavu a vlastně jednoho dne mi navrhnul tím, že jsem dovršil těch 15 let, jestli bych nechtěl hrát s nima. Tak tu nabídku jsem přijal a několik sezon jsem vlastně strávil u nich, než jsem se potom posouval víc. Já ještě teda, než se dostaneme k tomu samotnému mistrovství, ne každý je z Prahy a ne každý zná handballovou ligu, takže jestli bys k tomu mohl něco říct, kde se to hraje, jak se to hraje a rovnou třeba nám řekni hned v tom začátku, jaký je rozdíl mezi pravidly malého fotbalu a velkého fotbalu jako takový. Tak ten systém je založený na tom, že se hraje na menším hřišti, hraje se 5 hráčů plus brankář. Ty pravidla ovšem jinak jsou v podstatě stejný jako u velkého fotbalu, auty se vhazují. Rozdíl je opravdu za mě jen ve velikosti hřiště a počtu hráčů. Jinak pravidlově je to velmi podobné. A handballská liga je právě jeden z oblastních svazů, co se týče malého fotbalu. Těch oblastních svazů je mnoho, ať už potom teďka vlastně nejúspěšnější i v naší Superlize Brno. Myslím, že k tomu projektu Superligy se možná ještě v rozhovoru dostaneme. Takže handballská liga je, myslím si, že i největší celosvětový oblastní svaz a opravdu jako světový unikát. Já si nejsem jistý, jestli 15 000 aktivními členy, to teď bych si vymýšlel, ale myslím si, že to číslo je opravdu vysoký. Přes 1000 týmů a přes 15 000 aktivních členů, což je opravdu velmi, velmi vysoká základ. Já ještě se ptám, může, já řeknu tu Superligu nebo další malý fotbal hrát registrovaný člověk ve Fatscheru? Protože vím, že futsal je součástí Fatscheru, ale malý fotbal je oddělený, jo? Přesně tak, malý fotbal je oddělený, má svou vlastní asociaci a vlastně většina hráčů, co mám já okolo sebe i co vlastně hrajeme Superligu nebo případně jsou ještě členy reprezentací, tak hrají i velký fotbal, někteří z nich to doplňují právě i futsalem, případně sálovkou. Takže opravdu jsou to lidé, kteří hrají malý fotbal, tak mají opravdu vztah celkově k tomu sportu a většina z nich právě
hraje i velký fotbal. Jedinou podmínkou je, že nesmí mít profesionální smlouvy. Takže musí to být amatér. Pojď nám říct, s kým si třeba ještě, než utečeme úplně od toho velkého fotbalu, s kým si vyrůstal ve Slávi? Byl v tebou v ročníku nějaký hráč, který třeba dneska hraje ligový soutěže? Pár jich bylo, tak začal bych teďka asi nejvíc na očích je třeba Honza Kuchta ze Slávie nebo Pavel Bucha, který je sice o ročník mladší, ale byl vždycky posouvaný k nám, takže setkávali jsme si s Alexem Králem potom později. Takže asi tohle trio je teďka to nejslavnější z těch, se kterými jsem se setkával. Hele, prchneme od toho velkého fotbalu k tomu malému a pojďme hned k nominaci. Jak jsi se dozvěděl, kdy pojedeš na mistrovství, jak jste ho vybojovali a rovnou můžeš přejít k tomu mistrovství a začít vyprávět o tom, jaký to byl vlastně úspěch, protože já řeknu, když Slávě střelí gol, tak o tom píšou všechny deníky, když to teďka přeženu ten velký, ale ten váš úspěch jsem nějak extra nezaznamenal. Jo? Přesto si myslím, že malý fotbal je dneska už celosvětový sport, hraje se to fakt v mnoha zemích a není obvyklé, aby český národní nebo ne národní tým, ale vůbec kolektivní sport někde slavil nějaké velké úspěchy. Tak máte pravdu, opravdu ten sport, malý fotbal jde celosvětově extrémně nahoru. My jsme jako Česká republika vlastně od úvodu, myslím, tuším od roku 2010 se konají opravdu evropské světové šampionáty, co se týče seniorské reprezentace, a od roku 2015 funguje i naše juniorka, která nejdříve byla v kategorii U21, nyní pro poslední šampionát vlastně v Kyjevě, který se konal nedávno, tak ta kategorie byla posunuta s ohledem na zvýšení kvality i co se týče ostatních týmů na kategorii U23. Čili opravdu můžeme vidět ten trend toho posunu celosvětově, protože co se týče juniorky, tak evropský šampionát i světový šampionát potom, který se konal oba v Praze v letech 2016-2018, tak jsme vyhráli. Co se týče toho evropského šampionátu, tak tam bylo vidět, že tím, že už ta juniorka u nás byla zaběhla, měli jsme za sebou několik srazů, plus většina hráčů byla členy právě celostátní superligy v malém fotbale, tak ten rozdíl oproti dalším týmům byl znát. Během těch dalších dvou let, kdy se tady v Praze konal ten světový šampionát, tak už ta konkurence byla daleko větší, přijeli i týmy například z Jižní Ameriky, Kolumbie, přijel Senegal, ze kterého měli všechny týmy opravdu velký respekt, který nakonec skončil trochu nešťastně ve čtvrtfinále. Takže vlastně ten posun je tam znát a vlastně nejvíce to bylo znát teďka na tom posledním světovém šampionátu v Kyjevě, kterému se sice účastnilo jen 8 týmů, ale 7 týmů z nich mělo opravdu, řekl bych, šanci na medaily. Pokud vezmu tým Gruzie, se kterým jsme se setkali ve skupině, tak ten byl limitovaný vlastně tím, že přivezl hodně mladý tým. Je to pravděpodobně tím, že oni usilují o hostování dalšího právě světového šampionátu, takže vypadá to, že si tam budují tu novou generaci, která je by měla přinést úspěch v tom příštím šampionátu. Takže co se týče tohohle, tak opravdu ten turnaj byl velmi vyrovnaný. Ve druhé skupině myslím, že každý tým minimálně jednou remizoval. Doplatili na to Slováci, kteří vlastně remizovali třikrát, z toho dva zápasy odehráli 0-0. Čili i co se týče taktické vyspělosti, tak ty týmy jdou hodně nahoru a ukázalo se to na úrovni celého toho turnaje. Jako bereš to jakoby tak furt skromně, jo? Jako já myslím, že vůbec nemá cenu, aby si byl skromný, protože musím říct, že já jsem to trošičku sledoval díky panu Pakostovi, který vám dělal vedoucího mužstva, kterým jsem před časem natáčel rozhovor, a samozřejmě plánuju s ním natočit rozhovor ještě jeden, protože si myslím, že ten váš úspěch si to zaslouží, když chápu, že naše sledovanost není tak veliká jako těch mainstreamových médií.
Ale přesto, řekni nám teda, jaký jste dosáhli výsledky, s kým jste hráli ve skupině a nakonec se dostali až k tomu finále. A jak to vůbec vypadalo po herní stránce, protože si myslím, že hromada lidí ani ten váš úspěch nezaregistrovalo, bohužel to řeknu. Bohužel, ale co můžu vidět, tak asociace malého fotbalu se snaží na té propagaci pracovat. Vlastně v dubnu nebo v květnu zveřejnili novou identitu malého fotbalu, která by právě měla i s novým logem posloužit k tomu, aby se dostal i malý fotbal k většímu počtu lidí. A jinak, pokud se dostanu vlastně, co se týče už toho šampionátu, tak náš sraz začínal v neděli, tady v Praze jsme se sešli s tím, že jsme měli 3 dny, 3,5 dne na přípravu do čtvrtka, kdy nás pak čekal první zápas Gruzií. A je pravda, že ta příprava byla složitější, protože samozřejmě i kvůli covidu, tak vlastně juniorka neměla sraz, tuším, od ledna 2019, protože v pozdější části roku 2019 se připravovala seniorská reprezentace na světový šampionát v Austrálii, čili to bylo naprosto jasně upřednostněno. A potom vlastně pro rok 2020, kdy měl šampionát vlastně původní termín v létě, tak to nebylo možné uskutečnit. O rok se to vlastně posunulo a vůbec i takhle jsme byli vůbec rádi, že se ten šampionát konal, protože těch restrikcí bylo mnoho. Víme, že nemohli přijet kvůli různým okolnostem Maďaři, nemohli přijet třeba Rusové nebo Tunisani. Myslím, že komplikace zastihla i Senegal, čili tyhle ty 4 opravdu další velmi silné týmy, které by určitě usilovaly o medaile, nemohli dorazit, což byla velká škoda, nicméně jsme byli opravdu rádi, že se ten šampionát koná, že se můžeme účastnit a vlastně začínali jsme zápasem s Gruzií ve čtvrtek. Gruzínci velmi, velmi fotbaloví, na nás bylo vidět, že opravdu s klukama, kde jsme byli 5 hráčů, nebo tuším 6, kteří už mají nějaké zkušenosti vlastně s reprezentací, tak jsme byli doplněni 9 nováčky, což při těch předchozích šampionátech takhle nebylo. Tam vždy přibýval 1, maximálně 2 úplní nováčci jenom do toho týmu a zbytek už byli hráči, kteří měli nějaké zkušenosti z menších turnajů nebo alespoň přátelských zápasů, věděli, jak ta reprezentace funguje. Čili v tomhle to bylo jiné, ale můžu říct, že od prvního dne vlastně všichni jsme šli za tím, že chceme titul obhájit, což se nám nakonec nepovedlo těsně. Ale vlastně vykročili jsme velmi důležitou výhrou nad Gruzií. Ta výhra se nerodila úplně lehce. Herně, co se toho týče, tak to nebylo úplně ideální. Ale vytěžili jsme velmi důležitou výhru 3-1. Vlastně šli jsme velmi brzo do vedení dvoubrankového, který pak vydrželo, myslím, asi 35 minut zůstalo a pak soupeř vlastně snížil na 2-1. Nicméně v posledních 10 minutách jsme jim naštěstí nic nedovolili, kromě asi 2 střel někdy ze střední vzdálenosti, pak jsme přidali tu pojistku na 3-1 a spadlo to z nás, protože vždycky je hrozně důležitý ten turnaj takhle dobře začít. My jsme vůbec nečekali, co od Gruzie čekat, protože žádný přenosy z jejich předchozích turnajů zápasů jsme neměli k dispozici, což se pak měnilo na ty další zápasy. Takže když jsme potom do druhého zápasu šli na Indii, tak jsme věděli, že oni měli i hodně problém s pohybem, který vzhledem k tomu, že ta umělka byla trochu specifická, bez granulátu, už tam je položena vlastně 3 roky od šampionátu, který tam byl evropský pro seniorskou reprezentaci v roce 2018. Takže během těch 3 let to zanechalo určitě nějaký stopy na tom a v podstatě i pár našich hráčů si muselo v Kyjevě dokoupit tarfy kvůli pohybu, který by v lisovkách byl extrémně složitý. Takže pak jsme vlastně pokračovali proti Indii, kterou jsme jasně přehráli. To bylo pro nás dobrý, že
jsme se v podstatě všichni chytli, dostali jsme se trošku do pohody před posledním zápasem ve skupině s Kolumbií, kde jsme očekávali, že to bude opravdu jiný zápas. Kolumbie ukázala, že za poslední 3 roky od toho světového šampionátu v Praze opravdu hodně na tom zapracovala, co jsem četl nějaký článek ještě po šampionátu, tak dokonce vybírali ze 3 000 nebo 4 000 hráčů, ze kterých následně vybrali těch 30 nejlepších, kteří se potom poprali o 16 míst na světovém šampionátu a bylo to znát, ty hráči byli opravdu skvěle individuálně připravení. To je bohužel aspekt, kde se s nima vůbec nemůžeme rovnat, čili my to vždycky uhráváme týmovým výkonem, uhráváme to na partu, uhráváme to na to, že bojujeme jeden za druhýho a dostáváme se do nich zejména kombinací do těchto týmů. Nicméně ten zápas ve skupině, do něj jsme špatně vstoupili, nechali jsme právě je hrát, nechávali jsme je chodit do přečíslení po našich zbytečných ztrátách. Nejdřív jsme prohrávali 0-2 vlastně velmi, velmi rychle. Dokázali jsme do poločasu srovnat ještě na 2-2, ale zároveň po dalších chybách vlastně poločas byl 2-4. Po poločase přidali branku na 5-2 pro ně a ještě tam měli další 2 příležitosti, kdy my jsme byli poměrně dost dole. Ale právě malý fotbal je krásný v tom, že i když jsme si nezasloužili v tomto zápase zrovna bodovat, tak nakonec 3 góly ještě vlastně i díky penaltě v asi 53. minutě, už jako ve 3. minutě nastavení, jsme dokázali srovnat. Tím jsme udrželi vlastně naší neporazitelnost, která trvala, co se týče juniorky, opravdu od začátku v roce 2015. Čili opravdu nevídaný úspěch, když to tak vezmu, co se týče neporazitelnosti, který trval 5,5 roku, možná dokonce 6 let, na všech šampionátech i na mnoha srazech, někdy, když jsme se měřili i se seniorskými reprezentacemi a odjížděli jsme jako vítězové. Takže vlastně utekli jsme tady Hrodníkovi z lopaty jednou a to nás opravdu nakoplo do zápasu semifinálového s Moldávií, která přivezla opravdu skvělý výběr. My, když jsme je viděli vlastně v prvním zápase, tak jsme okamžitě čekali, že to pravděpodobně bude vítěz té druhé skupiny a říkali jsme si, že by bylo dobré tu naší skupinu vyhrát kvůli tomu, aby jsme se jim vyhli, protože jsme opravdu očekávali ve finále jako nejsilnější soupeř. Nicméně tím, že jsme pouze remizovali s Kolumbií a ta měla lepší skóre díky lepšímu zápasu s Indií, tak šla z prvního místa Kolumbie na Egypt a my jsme tedy se setkali s Moldávií. U nich se nakonec projevila asi i únava, protože to byl 4. zápas ve 3 dnech. Tuším, myslím, že to tak bylo. A oni na rozdíl od nás netočili 2 5-ky, měli tam vlastně 6 hráčů, kteří byli velmi kvalitní, takticky vyspělí, dokonce vypadali pár z nich jako třicátníci, takže opravdu velmi, velmi dobrý výběr, ale začala jim pomalu docházet šťáva a toho jsme potom využili i my, když vlastně jsme po tom, co jsme inkasovali, takový trochu nešťastný gol, potečovaný střele na 1-0, tak jsme dokázali ten vývoj otočit na 3-1 a oni pak jenom korigovali po standardní situaci na 3-2. Nicméně potom okamžitě rozhodčí už ukončil zápas, čili drobná komplikace to byla, ale to, za čím jsme si šli, tak se nám povedlo v tomto extrémně těžkém zápase. A ve finále nás znovu čekala Kolumbie. My jsme do toho zápasu vstoupili jinak. Myslím si, že daleko líp jsme drželi balón. Byl to opatrnější zápas než v té skupině, který byl opravdu hektický a byl nahoru dolů, což hrálo do jejich karet. Do toho finále jsme vstoupili daleko lépe. Vytvořili jsme si pár střeleckých příležitostí. Vlastně kolem 12. minuty pak jsme měli obrovskou příležitost, kdy jsme trefili hráče
na jejich brankový čáře a z toho protiútoku, který oni vyřešili naprosto fantasticky. Tam jsme si říkali, jestli to nebylo možné někdy přerušit. Já už jsem tu situaci viděl mnohokrát a tam oni to vyřešili opravdu tak perfektně, ještě vlastně přes dvě přihrávky a zakončení na první tyč, která se ještě volízla vlastně o tu tyč, takže to bylo od nich perfektně vyřešené. A pak jsme jim naší chybou vlastně při rozehrávce jsme jim umožnili jít znova do trháku na 2-0, který si nemyslím, že by byl úplně zasloužený. Potom jsme dokázali ještě do poločasu snížit na 1-2. Ve druhém poločase jsme se snažili je zatlačit, drželi jsme balón, dostávali jsme se do střeleckých příležitostí, trefili jsme dvě břevna, jednu tyč. Asi 4 minuty před koncem ještě nám vykopával znova hráč na nebrankový čáře už jasný gól, kdy kluci to tam skvěle vyřešili. Bohužel ani jedna ta příležitost nám tam nespadla vlastně v posledních minutách, potom už při naší powerplay soupeř ještě dokázal střelit dvě branky, takže ten výsledek 4-1 může vypadat jasně, ale paradoxně, opakoval jsem to už několikrát i hned vlastně po tom zápase a ten pocit i s postupem času mám pořád stejný z toho zápasu, že jak jsme si nezasloužili podle mě bodovat v tom zápase ve skupině, tak tenhle ten finálový zápas jsme si zasloužili vyhrát a o to víc to vlastně nás bolelo, že jsme to nedosáhli do toho vítězního konce. Nicméně stříbrný medail je skvělý úspěch s ohledem na to, jakou úroveň ten turnaj měl, s ohledem na to, jaká příprava nebo spíš nepříprava nás čekala před tím turnajem, kolik nováčků se zapojovalo do turnaje a tak dál. Čili samozřejmě furt, aspoň ve mně osobně, teda pořád ještě hlodá to finále a určitě ještě dlouho bude. Nicméně stejně ten postup, už jenom ten postup do finále a další medailový úspěch naší juniorky je skvělý. Tak děkuji za obsáhlé přiblížení mistrovství. To je skvělý, když někdo umí takhle hezky a souvisle mluvit, tak je vidět, že jsi studovaný člověk, takže a že asi moc nehlavičkuješ, jak se vždycky říká, že fotbalisti moc hlavičkujou, že nejsou potom tolik. Ale vrátím se ještě zpátky před to mistrovství, co jsi vyprávěl, že malý fotbal jde extrémně nahoru. Ono tomu napomáhá asi i to, že to hraje 5+1, jak jsi sám říkal, a dá se svým způsobem v mnoha dneska klubech po covidu ve velkém fotbalu brečej, protože nejsou schopní dát dohromady 11. Na některých okresech se dokonce hrají v soutěže 7+1. Takže ono to trošku svádí k tomu, že možná ten malej fotbal díky i úbytku členský základny, protože ty konkurence jsou velký. Včera jsem koukal zase, že jsme uspěli jako junioři ve florbale, kde prostě ty kluci hrajou v halách, rodiče neprší na ty děti, jsou tam stejné podmínky, takže je to takový pohodlnější i pro ty rodiče, protože ty děti tu novou generaci nějak moc hledíme. Nemyslíš si, že vy až takový problém mít nebudete, ale že ten velký fotbal trošku bude upadat? Nemáš takový dojem? Já teda takový dojem mám. Já nedokážu posoudit to, co se děje někde na okrese, kde já nepůsobím. Přeci jenom já působím ve Středočeském kraji, ať už se týče jako hráč nebo i jako trenér. A kolem sebe jsem ten úbytek vůbec nezaregistroval. Ať už i co se týče té dospělé kategorie, tak i co se týče mládeže, naopak vlastně nám po té covidové pauze ještě přibyl jeden hráč, čili naštěstí musím zaklepat, že co se týče počtu, tak si nemáme na co stěžovat na těch klubů, hlavně co mají zájem a chuť, tak je dost v tomhle ohledu. A říkám, nedokážu posoudit, jak je to jinde, to riziko samozřejmě tady bylo, to riziko toho, že těch alternativních zájmů, který tady jsou ještě v této době, v době i digitalizace, vlastně většina mládeže zůstávala doma nejenom co se týče místo sportu, ale i místo školy, takže to určitě svádělo k nějakým těm tendencím, že už potom se k tomu sportu nebudou vracet, nicméně jak říkám, u mě a v mém okolí se tohle naštěstí nestalo a já jsem za to moc rád.
Já vždycky říkám, že to je, každý trenér má tolik dětí, jak si to zaslouží, jo? Takže ono je vidět, že se ti vrátil, ještě někdo přived, tak asi trénuješ dobře, ale pojďme k malému fotbalu. To, to, není, to, není, to není nejenom o mě, mám sobě skvělý trio dalších trenérů, kteří jsou ještě zkušenější, já se přeci jenom pořád jenom učím. Skromnosti nechybí a pokora taky ne, což je super. Pojďme ještě ke struktuře malého fotbalu. Mluvil jsi o superlize, jestli to tak říkám, a teď se jenom chci zeptat. To znamená, malý fotbal hrajou pouze dospělí, ale můžou hrát od 15 let. Soutěž, je to tak? Pochopil jsem to dobře. Je to tak. Já to ještě rozvětvím, pokusím se zase nějak, aby to bylo stejně souvislé jako k tomu mistrovství. Takže nejdřív se vyjádřím superlize, která funguje právě tak, že se měří spolu oblastní svazy. To znamená, že jsou vždycky vybrané týmy, které reprezentují ať už Prahu, kde už teďka jsou vlastně dva týmy, ať už je to Staropramen Praha, který reprezentuje Hanswalskou ligu, tak pak Koráb Praha. A další týmy, vlastně ta Superliga je rozdělená na západní a východní část, vzhledem k tomu, že už je teď, myslím, dohromady 12 týmů. Tak kvůli tomu, že stále jsme amatérský sport, musíme si na to najít nějaký čas mimo další aktivity, tak aby ubylo toho cestování, protože přeci jenom, když byly výjezdy, kdy třeba kluci z Blanenska museli vyrazit do Mostu, tak pro ně je to opravdu snad celodenní záležitost a nebylo to jednoduché. Občas se stávalo to, že to bylo složitější dávat ty týmy dohromady, takže právě kvůli tomuto je základní část vlastně rozdělena na dvě skupiny a z těchto dvou skupin se potom dále postupuje do play-off s tím, že letos vlastně končila Superliga velkým superfinále, které bylo organizováno v Boskovicích a řekl bych, že to superfinále bylo organizačně na vynikající úrovni i na moc hezkém místě. A pro letošní sezónu tak přibyla k Superlize dospělých i Superliga do 23 let jako nový produkt. Přičemž tedy i z této Superligy do 23 let potom vznikala nominace hráčů na ten náš světový šampionát. Čili zatímco Superliga byla dlouhodobý projekt, a hraje se v podstatě během celé sezóny, tak Superliga do 23 let funguje jiným způsobem. Je plánuje se několik kvalifikačních turnajů, ze kterých potom budou vcházet týmy do následních vyřazovacích bojů a do toho superfinále. A kolik, teď řeknu jenom v té superlize, to znamená, říkal, že to je nějaký oblasti, které se potom potkají, kolik těch oblastí je v České republice? Co se týče superligy, tak jak jsem říkal, je jich 12, ale jsou ještě určitě další oblasti, jako například Milovice, které jsme se účastnili, myslím, prvního ročníku superligy, ale dále v něm nepokračovali, nebo pak jsou určitě další oblastní svazy, které v Superlize nepůsobí, ale vlastně soutěž mají. Některé možná i více soutěží. To záleží podle toho, jak velké město a zájem vlastně o ten malý fotbal v tom městě potom je. Pojďme třeba řeknu trošku těm odborným věcem. Pojďme k tréninku. Jak trénujete? Je to spíš, že hrajete, nebo jsou i nějaké společné tréninky? Tréninky vesměs probíhají, co se týče velkých fotbalů. Čili většina hráčů tím, že hraje velký fotbal nebo k tomu futsal, tak většina tréninků probíhá právě tam. Nicméně právě tyto superligové oblastní svazy už vlastně vymysleli to, že pomalu rozjíždí i nějaký tréninkový proces, který nemůže být třikrát týdně, ale většinou je několik tréninků v případě, pokud se blíží právě ta sezóna, tak udělat si třeba dva, tři tréninky právě předtím, aby se vlastně zase ten tým spolu seznámil, určitě vyzkoušel si nějaký standardní situace, kterých v malém fotbale je hodně a velmi často rozhodují zápasy, takže hodně se klade důraz i na ně.
Nicméně není to tak, že by se trénovalo. Ve většině případů to tak teda není. Myslím si, že možná výjimkou bude Brno. Tak není to tak, že by se trénovalo na nějaké pravidelné bázi. Spíše je to tak, že ve chvíli, kdy je potřeba se na něco připravit, tak v tu chvíli je prostor pro ten trénink a v tu chvíli pak záleží, jestli i ty hráči třeba upřednostní ten trénink toho malého fotbalu před velkým, ale to záleží potom, jak to mají vlastně nastaveny pravidla ve svých vlastních klubech. Hmm. Zeptám se tě, protože čas se nám pomalinku dosypává, kde se vidíš za 5, za 10 let? Myslím si, že jsi sportovně založený člověk, protože trénuješ děti, hraješ malý fotbal, hraješ velký fotbal. Kde se vidíš za 5, za 10 let? To je otázka, na kterou zatím neznám odpověď. Mě to k tomu sportu táhne hodně a myslím si, že jsem to i prokázal tady. Čili a k fotbalu a malému fotbalu nejvíce, takže určitě bych se rád pohyboval v této oblasti, ale záleží potom, jak se to bude dát kombinovat i co se týče práce a třeba rodiny a takhle, těchto dalších záležitostí, protože potom teďka v téhle době samozřejmě ten čas na to mám a nedělá mi problém vlastně trávit těch 6-7 dnů klidně po fotbalech, ale vím a uvědomuji si to, že s postupem času ty priority můžou být někam jinam, čili já si to užívám teďka v tomhle v současné době a potom ve chvíli, kdy budu potřebovat se rozhodovat co a jak dál a třeba upřednostnit nějaké jiné záležitosti, tak samozřejmě to nevylučuju, protože primárně působím jako amatéra. A je to pro mě doplněk, je to pro mě relax, ale zároveň i výzva, jak už jsme se tady bavili vlastně o té juniorské reprezentaci, tak to pro mě byla v podstatě pohádka, když byl někdo před 7 lety, když jsem ještě nastupoval v Hanspalské lize, řekl, že tady budu vlastně mistr Evropy a mistr a vícemistr světa juniorský, tak bych si asi zaklepal na čelo, jestli to myslí vážně. A nakonec já, a nejenom já, tam s námi je dalších pár kluků, který minimálně dvě medaile mají, stejně tak realizační tým, který odvádí vždycky jako skvělou práci, takže to, což jim patří obrovský dík, stejně tak, jak jsme se bavili i o Jardovi Pakostovi, udělal obrovský kus práce, co se týče organizace, protože i on tam hasil některé situace, kteří ukrajinští organizátoři úplně nezvládli ideálně. Takže co se týče tohohle, obrovský dík lidem, kteří tomu opravdu věnují svůj volný čas a umožňují nám potom si prožít tyhle krásné momenty. Takže čas se nám dosypal, nebo hodinky se nám dosypaly, a takže já bych jako vůbec českému sportu, malému fotbalu, velkému fotbalu přál, aby takový lidi, jako seš ty, právě za těch 5 a 10 let byli profesionály, aby podpora sportu všeobecně v České republice se začala blížit tomu, co se děje v Maďarsku, v Polsku. Nebudu teď mluvit o západním světě, ale takovým těm našim bližším sousedům, kde se do infrastruktury a do sportu dávají obrovský peníze, hlavně do té prevence, aby se zaplatili kvalitní lidi, kvalitní trenéři. A nebylo to o tom, že trénují rodiče, zaplať pánbu za to, ale samozřejmě ta odbornost, tam počet chybí. Takže já ti chci poděkovat hlavně taky za to, že jsi na nás udělal čas. Chci poděkovat všem samozřejmě, kteří nás sledují a podporují, jakoukoliv částkou nám posíláte na transparentní účet. Jsem vám všem za to vděčný a chtěl bych ti, Tomáši, dát poslední slovo a pak se rozloučíme. Já moc děkuji za pozvání a držte palce malému fotbalu. Opravdu ty úspěchy, které se nám daří dělat, jsou výjimečný a vlastně teďka ke konci roku nás čeká, tuším, Evropský šampionát seniorské reprezentace v Košicích, takže kdo bude mít zájem, určitě tomu věnujte pozornost, protože bude na co se dívat. Tak jo, děkuju a měj se hezky. Ahoj. Děkuju moc, mějte se hezky taky, naschle.